No a tak teďko máte všechny 14, že jo? Tomu se říká kvorum. Ne, myslím 8000. No. Myslím, že máte nějakou zprávu, jako, kterou já nevím, nemám. Jako. To kdybych jí měl dát, vám ji řeknu, ale ne, ale tak jako, máte ještě něco, co byste mohl dosáhnout? Ježíš, toho je. Jako, vždyť 7000 vrcholů jsou, myslím, no a přece stovky. Nebudete po 8000 dělat sedmičky, jako. Je to jiná výzva, zase jiný lezení, jo, technický, jako zábavička těžší. Jenom ne, taková. Ne, ne, pozor, to jako, ono samozřejmě, ty moje 8000 jsou jako třeba, dejme tomu, viditelný kvůli něčemu, ale to, že někdo leze na 6-7000 vrcholy, nebo 5, anebo i nakonec, vy tady máte Tatry, jsem koukal. Ano. Takže i do Tater, jako jo, ano. Tam jsem vyrostl. Když se tam pustí do těžké cesty, kilometrová stěna, tak tam prostě člověk odvede horolezecky neuvěřitelný kus práce a není to nic míň hodnotného, než jsou Himalája. Je to jenom jiná disciplína, jak je v atletice stovka, maraton. Já dělám maraton a máme spoustu vynikajících stovkařů. Adam Ondra, Lucka Hrozová u nás. Ale víte, co já mám pocit a možná mě z toho vyvedete? Mně se zdá, že hodně Čechů, nemyslím toho vašeho kalibru, jako řekl bych profi horolezců, ale takových těch běžných, že hrozně padají všude furt. No, já pořád čtu zprávy, spadnul v Tatrách, spadnul v Alpách, Češi nebo zmrzli, nebo oblíkli se. No to je chyba, ale. Ne, ale všiml jsem si, jestli to je nějaký náš fenomén český. Já myslím, že není, spíše to taková věc, že já jsem vlastně jeden z mála, možná jediný horolezec, který je zajímavý a slavný dřív, než byl mrtvý, že jo? Protože média horolezci zajímají, horolezci se média zajímají jenom, když umřou, jako. No, ale tohle to jsou takový ty turisti, víte, to nejsou vyloženě horolezci. No, právě. Ale často o nich čtu. No právě, jako poslední případ horolezce, který zahynul ve Vysokých Tatrách, tak pak z toho vylezlo, že to je 83-letý pán, který uklouzl na řetězech na cestě na rysy, no, takže jako, ale je podávaný jako horolezec, no, takže jako, byl to určitě zdatný pán, když v takovým věku klobouk dolů, jako. Vy si věděl, kde je čestýho, teda. Si tam nezabloudil cestou z vinárny večer. Říkal, to je dlouhá štreka. Ne, tam je z vinárny daleko, tím to nebylo. Tím to nebylo. Teď to vaření taky, že jo? Jako, pakárna, strašná. Co? Pakárna. No ale tak chápu, že v táboře tam někoho máte, kdo vám pomáhá, že jo? Tak. Jo? No letos to bylo, jsme měli vynikajícího kuchaře Martina Havlenu tady, který nám, to byl člen expedice, ale co ten vařil, to bylo neuvěřitelné. Jo. No ale jinak, a pak třeba a teda jdete nahoru a teďko úplně na ten vrchol nejdou všichni, že jo? Ne, ne. Tam jdete dva třeba, nebo? No, my jsme šli tři teď. Tři. A došli jsme dva. Moc se vrátil. Vrátil, jo. Jo, jo. Není tam. Já jsem selek teďko, že řeknete, no to tak bývá. Ale a teď jdete tři a cestou, to už nejíte teda? No, v podstatě ne. Nahoře jsou to takový ty geličky, jak do sebe tlačí cyklisti a jo, takový ty hnusný jako tyčinky, jako který, nad který si člověk vyláme zuby a dlabe to jenom z přesvědčení, že v tom jsou ty věci, které mu pomůžou a tak. No. Tam je to trošku jako takovej dojezd na vlastní zásoby. No a vy si vypočítáte zhruba podle počasí a všeho, kde udělat ten tábor a pak je ten poslední na ten výstup, že jo? To se povede. A teď začne ten sestup zase. A tady jste třeba říkal, nebo vy to zmiňovali, že to je ještě těžší než ten výstup. A ono je to hodně závislý na počasí, že jo? Protože... No samozřejmě jedna věc je počasí, který se většinou zhoršuje, protože ty takzvaný vrcholový dny jsou krátký a no, člověk už se vrací spíš za horšího počasí. A samozřejmě, že tam je takový, že může někdo neskušený hlavně v hlavě mít to, že na vrcholu už byl, že dosáhl cíle a vypnul ostražitost a nešetřil síly na sestup. No. A to jsou potom ty statistické čísla, které kazí ty statistiky, kdo dosáhl vrcholu a kdo se nevrátil dolů. No tohle, to jak si to zaseknete? My tomu říkáme zbraň, říkám, proto jsem si to vzal, kdybych jako jste byl ostrý a já neměl argumenty, jak bych nasadil tohleto. A jinak je to zbraň cepín, který se používá k lezení v ledu. A já k ním mám takový citový vztah. Není to vysokohorská zbraň, není to takový špacírák, je to spíš na technický lezení v kolmých ledových stěnách. Mně to právě přijde na takový hory, takový jako
těžký. Zbytečně těžký. Jednoduchoučký a... jako. No, tak tam právě ten je ještě jednodušší, ten vejškovej, no. Ten je úplně rovný. To je taková motika na brambory, jako v podstatě. Teď odlehčená samozřejmě. Teď odlehčená. Jako máme moderní materiály. No a teďko váš další plán konkrétní máte nějaký, ne? Teď budete trošku chvíli odpočívat, ne? No, chci odpočívat, samozřejmě, že mě čeká spoustu práce, tím tady diváky nebudu unavovat. Teď ne. No a z těch takových sportovních tak přišel kámoš a začal mě lákat na severní a jižní pól. Jo, že byste si vyrazil tam. A říká, že takový člověk, který má vylezený všechny 8000 a severní a jižní pól, ne, na světě jenom jeden, nebo on už není, on zahynul na Anapurně teď nedávno. Jo. Rok předtím, co jsme tam lezli my. Takže, no ale já si svoje působení, já jsem ho poslal, jakože ne, protože si svoje působení teď představuju tak o 50 stupňů teplotně jinde, než na severním pólu, kde bych, nebo na jižním, kde bych se saněma 3 měsíce stáhl tamhle plání, jako někam. Tam aspoň je vidět kam, že jo, jako nahoru, ano. Ale... Nahoru, jak říkal já, Cimrman, to... ale tam, kam? Tam, jo, tam je to ještě horší. A prosím vás, to taky stojí peníze, ne, taková cesta? No, stojí, no. A jak se schání ty peníze? No, super. Jo? No, nemáte na to nějakou webovou stránku? Nebo no, nějaký... ne, tak jako tak, takovým stylem, že, jo, že když jsem začal schánět, protože já jsem neměl, že jo, nejsem fotbalista, tak nemám žádného manažera, tak, no. Který cítí ty miliony za mnou a tak. A tak jsem je scháněl sám, že jo, a je to super, když přijete k řediteli, on stojí takhle za tím stolem, sedí, ráno ho manželka mu prostě je naštvaný. Tak. A teď by tam... Já jsem se říkal, kam se potácíte teď. No. A teď tam přijdu já a řeknu, hele, já chci jet do Himalájí, to je super nápad, dejte mi na to peníze, jako... On na mě koukne, že jo, a se koukne na sekretářku a... No a ta už jde a otvírá ty dveře, jako abyste zase šel. Jako, no dobře, tak ale vy tam máte příležitost je prezentovat, ne, ty firmy. No tak samozřejmě, že jo, ale teď, pak. Ale je to boj a je to, že jo, já jsem byl vlastně 20 let jsem jezdil do Himalájí a teprve 13. 8000 mi přinesla nějakou slávu, to byly ty omrzliny, takže... Tenkrát jsem se stal teda konečně známým jako pro veřejnosti. Uvažoval jste o tom falšovat nějaký zranění teda? Já jsem si jich udělal dost i jako tak, pravej. Že jako pravej, že... No ale že tím by si člověk pomohl ty publici. Kdybych to věděl dřív, že 13 8000 mi nevynese takovou slávu, jak jedny omrzliny, tak jsem omrzl hned při první expedici, že? Chápu. Jste měl být doktor možná. Doktor. Nebo... No ale a pak je to teda ohromná zátěž, když jedete na takovouhle výpravu, jak dlouho to je? Od toho okamžiku, kdy opustíte domov? No tak tahle ta byla jedna z těch nejkratších, ale v podstatě člověk musí počítat s 2 měsícema, max 3 na tu cestu. Na takový akci, no. No a teďko, jako, tak vy uděláte jednu výpravu ročně? Byly roky, kdy jsem jezdil na jaře i na podzim třeba. Dvě, no. Takže 4 měsíce, 5. No, 4. A partnerky co na to? A vy máte 2 děti, ne? No. Takhle, 2 máte jako. Ale se mnou můžete mluvit. Já bych přidal, no. 4 děti teda? Jo. Tak. A 2 jsou takový jako poslední teďko, nebo jak je to? No, tam ty 2 byly první a ty 2 jsou poslední. No. No, čili teďko poslední jsou tyhle 2 a předtím byly ty první 2. No. Jo. No ne, takže máte taky tyhle ty povinnosti, takže tohleto dlouhodobý, ten dlouhodobý pobyt, to vyžaduje velký pochopení, ne? Jo, však to je, ale zase je spoustu fotrů, který jsou doma, bylo by lepší, kdyby tam nebyly. Nebyly, no. No. Takže já si myslím, že mám jedno dítě tady a že, ahoj. A je spokojený, krásný a vyrostlo dobře, takže jako... Ne, to já nemyslím, že další to... jsou, mě taky mají rádi, ku podivu ještě furt, jako... Jo. Ahoj. Takže... takže tam se to do toho nezasáhlo. A zapomněl se na Ondru. Že do toho to negativně nezasáhlo. To většina zelinářů uměla velmi dobře. A taky to muselo vybrat, aby to necvaklo, když to tam člověk přifrknul. Tak já jsem nebyla typický zelinář, že jo? Já jsem no a mě zajímá, jako... jestli jako
To byla součást té výbavy tenkrát, zelinářský. My jsme tohle nedělali, teda moje rodina, moje rodiče tohle nedělali. A u vás to má nějakou dlouhodobou tradici, že jo? Dlouhodobou? No, děda byl sedlák můj, tomu no. Právě patřil statek a komunisti jim to vzali a tatínkovi to potom vrátili. Vrátili. A vy máte nějaký vztah takový, že ráno vyjdete a hned do polí a ne. Tak, ne? Ne, vůbec. Vůbec? Vůbec. Já vyjdu tak jako na dvorek. Tam se podívám na svoje kytičky a pak jdu zase spát. A nejsou z toho rodiče smutný? Někdy oni mají tu vazbu k půdě a tak, že Oni bydlejí v Roudnici nad Labem, oni mají pořád tam svůj domek, zahradu, zvířata a já tam jenom jezdím trhat tu zeleninku. Co vypěstovali, jo? Kde to máte, mami? Já, tadyhle. Jo? No. Aha. No a tak to jste udělala ohromný pokrok. Taky bych řekla, ano. Jo, ale ne, ale dneska teda už... Jste to víceméně odstranil, nebo vám zůstalo něco? Co teď jsem nerozuměla. Tak vy máte ty výpadky ještě častěji. Ne. Vy jste to zašumoval teďko. Chyba byla moje. Ale jestli dneska máte ještě nějaký zbytky takový losu, jako kde se stydíte nebo nerada v takovým běžným prostředí pro jiný podle vás? No, když mám někde říkat své názory. Jo. No, když mám někde mluvit sama za sebe, když mám někde říct na něco názor. Když tak... hrajete, tak to nemáte problém, to je role. Ano. A když mám někde jakoby třeba zpívat, kdybych měla někde sama za sebe, tak hotovo, to se hned postaví, nebo někde mi to začne dělat ten hlas. Ale zpíváte jinak dobře? Tak jako normálně. Normálně. No, když to mám v té svý poloze, tak jako... Tak to odspíváte. Tak to dám. A v divadle to taky odspíváte? Taky to odspívám v divadle. No a třeba, když je na vás někdo drzej v obchodě nebo někde na veřejnosti? Tak se bráním, nemám problém. Ne, to nemáte? Ne. A jak daleko jste schopná šít? Hodně daleko. Jo. Jako třeba do hajzlu mu řekněte. No, myslím, že by to za nějakých okolností ze mě vypadlo. Jo. Jo, je to tak. No. A co by to jako muselo být třeba? Nevím, třeba ujede mi to, když řídím v autě. Jo, že si pro sebe nadává. No jo. Ale no nikdy, kdyby byl někdo drzej a nerespektoval by, co mu já říkám, že mi to nepříjemný, ten jeho atak, tak tam bych asi... Se projevila. No, se projevila. A tvrdě. Že mě pak sepne trošku a... A je zle. No, vy máte dvě děti, že jo? Ano. A taky jsou takhle stydliví? Ne, ty jsou na tom líp. Jo. No, to je právě, já kolikrát je obdivuju, že si říkám, tyjo, tak tohleto ve vašem věku já bych absolutně nezvládla, to bych vůbec nedala, to, co vy dáte. Jo. No, to, co jak oni jsou schopní jakoby říct, takhle se postavit a říct ty věci jakoby svobodně, sami za sebe, hezky. Učím se od nich. Učíte se od nich? No. Tak to vám gratuluju. Ne, to je hezký, že máte děti, od kterých se také můžete učit a taky je hezký, že jste si toho vědomá teda. Jsem. No. Ale tak ono to má svůj význam být milá, že jo? Moje režisér rád pracuje s herečkou, která je milá, tak to má svůj význam a může to mít, ale není to klíčový. No, ale nesmí to být plán. Musí to být jakoby přirozený. A v divadle máte to, co jsem čet, to, co já mám taky, že dostáváte ty záchvaty, kdy se to nejmíň hodí smíchu, že jo? No. To znám důvěrně. Jo. To je něco pekelného, ale je to zase něčím vesmír, že jo? No, je to úplně úžasný. No, ale to je to strašný. Úžasný. Je to strašný, nedá se s tím vůbec nic dělat. No, a vy na to trpíte hodně? Jo, strašně. Já to úplně miluju, tohleto. No, já to miluju a zároveň jsem ze sebe zoufalý. Jo, to taky, no. No, a jako, co vás, tak vy jste v Davidském divadle, vás tam na to bude víc, ne? No, víte co, já třeba miluju strašně humor. Jardy Plesla a Vaška Neužila. To jsou moji dva kolegové a my děláme to, že po nich chceme, aby nám přehrávali nás samotné v nějakých situacích. Protože oni mají radary na takový ty mimořádný momenty, kdy vy si to vůbec neuvědomíte a hodí tu scénku, přehrajou. Oni vám hrajou Melíškovou za určitý situace. A já za nima chodím a říkám, Ježíš, prosím tě, zahraj mě, jak jsem šla tamhle a zahraj mě, jak jsem udělala to a to. No ale na jevišti potom? No na jevišti, tam vůbec tohleto neexistuje, že bychom si tak jako mezi sebou, ale občas se stane, že se jako odbouráte. No právě. A odbouráte se tak, že to vůbec nejde. No to myslím, že to je vůbec něco strašný. Si nejde. No. Dobrý je, když lidi tomu rozumějí, čemu, když oni vědí, ale když nevědí, to je katastrofa. No a teď oni koukají a nevědí, čemu se smějete. No, a vy nemůžete přestat a nemůžete jim říct, že tamhle ten kolega tamhle něco. My jsme jednou s Holubovou řekli, promiňte a odešli jsme.
ale to je strašný. Jo, to je řešení, no, ano, no, ano, ano. Ale my byli úplně no, beznadějný situaci. Úplně, já to chápu. Ale zároveň je to něčím nádherný, je, že jo? Je, je to úplně úžasný. Ten mozek je na dovolený v podstatě. Jo, jo, jo. No, a já jsem koukal, že vy to máte, mimo jiné, tak vy jste tam taky s Martou Isovou, to je na to taky nadaná, že jo? Jo, no taky, Martička, ano, ano. No, ta se umí taky zasmát. Tady takhle. Okamžitě? Že jo? To vůbec není, to je okamžitě. No a na druhou stranu, když takhle hrajete, tak máte ještě něco, po čem toužíte? Jako, že byste si ráda zahrála a nikdo vám to nenabízí, teď je šance to tady malinko připomenout. Jo, zahrála bych si, chtěla bych si zahrát nějakou hlavní roli ve smysluplném filmu. Kdybyste chtěla. Hlavní roli ve smysluplném filmu. Jo. A o čem by to mělo být? No ne, jo, vím to přesně. Ráda bych si došla hned pacínkou poroučit. To je jedno, ne, neporoučím, bylo by to skvělý úplně, to bych si no přála. No dobře, má to být historický nebo je současný? Je to úplně jedno, úplně jedno. Já no ne, vlastně co je pro vás smysluplný? Smysluplný nějak, co by mě samozřejmě někam jako posunulo. No a my nevíme, co vás posunuje, co vás posunuje. No to já právě, počkejte, já se třeba možná k tomu dostanu. Dobře, jestli... počkám. Ne, že, no já teď nevím už, co jsem chtěla říct. Ale možná jste to nevěděla ani předtím, jenom jste tak jako hrála. Já bych se k tomu dostala, já bych se k tomu dostala. Ne, co je pro vás smysluplný? Co je pro mě smysluplný? No něco, co obohatí mě, co mě třeba ukáže cestu v životě, nebo v situaci, s kterou si nevím rady. Tím pádem si myslím, že by to mohlo pomoct i lidem, kteří se na to budou potom koukat. Že si se životem nevědí rady, že pořád se chovají stejně v určitých situacích. Myslíte, že film jako takhle, že budou s tím a řeknou čověče. No já bych si to přála, aby někdy... A víte, co říká Woody Allen? Chcete-li sdělit poselství, jděte na poštu. Ale to není poselství. No ne, ale představa, že jdu, koukám na film, jo, takhle on jí to řekne. A pak, že jdu domů a říkám si... Ne, víte co? Hodně jsem se dneska poučil. A přijdu domů jiné, ještě mi čouhá ten lístek z kapsy a... Ne, já myslím třeba, jestli jste viděl film Králova řeč, viděl jste no, to? No. No, tak tam třeba, že máte ukázaný takže způsob, jak takový... se dá dostat prostě z určitý situace. Ano. To takovýhle film se nelíbí. Byste chtěla takovýhle nějaký filmík, jako je Králova řeč. Jo, to by bylo krásný. No, tak to si asi budete muset nechat ještě zajít počkat. Ne, tak to může přijít. Jo. Každý den. No. Jo. No. Jo. Každý den. No je to tak, no, tak uvidíme. Nesmíte ztrácet naději. To já nestrácím. No a kde je podle vás teda profi horolezec takovej, jako, že si ho považujete za kolegu? Spíše jako u nás v republice. No ne, vůbec, obecně. Co musí zdolat, abyste ho bral spíš to jako... musí to být hlavně srdcař a brát horolezectví jako obrovský koníček a obrovskou náplň životní a dávat tomu tak nějak hodně nebo všechno. Jako, no. A oni by vás říkají, že jste jako trošku zvláštní v tom, že jak se stoupá, tak každý je na tom hůř a hůř, že jo? Protože je míň kyslíku a tak. A vy prej jako vám to nevadí a vy prej ještě jako zrychlujete někdy. Říkají i vaši kolegové, že jo? No, tak asi jsem našel tu svoji parketu právě v těch Himalájích, protože je jasný, že teď, jak mám vylezený 8000 a klesnu teda níž, tak tam budu takovej šedivý průměr a rozhodně nedosáhnu toho, co jsem dosáhl v těch Himalájích tady nahoře. No. Já vždycky říkám, Usain Bolt by jsme o něm taky neslyšeli nikdy, kdyby se rozhodl dělat maraton, že jo? Ano, maratonu by to ne. Prosím vás, to se tam stane třeba, že si horolezec zbrekne? No, ale nepomůže to. Já vím, ne. Takže to je jako v soukromém životě, ne, ale představa, že je ten stan a z něj se ozývá takový pláč. A teďko druhá věc, tak já samozřejmě nejsem horolezec, ale já jsem si říkal, ty stany, oni jsou poměrně malý, že jo? Jsou hodně malý, hodně malý. No. A... O tolik širší a takhle velký je náš stan no a... třeba pro dva, pro tři. Pro dva, pro tři, no. Není to jako trošku... No, třeba je. Tři, jako. Je to takový nic moc, ale nás dělí jako izolační vrstva ještě našeho péřového oblečení. Jo, že tam tak, není kontakt. Jako. Není tam úplně takové. Je. Ale i tak, ne. My jsme s tím srovnaný. No tak ono se to vydrží, to patří k té výpravě, k té...